Pojď. Ty vole, ale červený je taky dobrý, červený je lepší než zelený. Necháváme si tady červenou speciálku skrytou a jdeme na co asi? Na druhý. Takže já to otvírám, ničeho se nebojím, já to otvírám. Teď jsem si málem lek, abych to neviděl, ale dobrý, neviděl. Takže zase, počkej, já koukám nahoru, jo. Tady je ten, navíc, tady jsou peky pod tím, navíc držím, tak a dávám tady dozadu, ať to nevidíme, ani odraz, nic, dobrý. Zase máme Vivid Voltage, Astral Radiant, Evolving Skies, Chilling Pain, Fusion Strike. Takže set máme stejný, škoda, já jsem tam doufal trošku Brilliant Stars, jo, ty mám nejradši. Chilling Pain, Bolest, se máme jako první. Bum. Já mám takovou radost, už jenom teďko, že to je červený, že to není jenom zraný, jo, protože minulý rok jsem si je koupil a byly tam dva zraný, nebudu lhát, zelená energie, sílu, Hunter, Flannery, Galarian Slowpoke, Coffin, ty tady samý takhle mladý, ze 150, Galarian Yamas, jsem to zařekl, Snorunt, Bounceweed, Venipede, Reverse a vzadu máme naprd Volcarona, non-honorer, wow. Dále tady máme Vivid Voltage, to jsem teda zvědavej, kodík, máme tady elektrickou energii, Vash Energy, cože? To je jakože takhle ještě bonusová energy, jo. Dvě energie, jak bych doufal nějakou top kartu, jo. Chirchester Bat. Hitmontop. Wooper. Ninkada. Wishmoor. Drillwur. Wilmer. Tady. Ale a Dialga reverse, škoda, že to je reverse. A vzadu máme... Tyjo, něco. Oh, tak to teda vůbec neznával, máme B-Maxko! Aegis Slash! Wow, tak to jsem v životě neviděl. V životě jsem tohle jste neviděl, ale normálně, ale struktura, B-Maxko. Ho, doufám, že je to nějaká bomba, ale to bych věděl asi, no. A jedeme dál. Máme tady... Fusion Strike, tam zase Gengaraka, že jo, kód, máte ho tam, a my jedeme to otáčet, prosím, nějakou pecku, takže Energy, Heatmore, Kult, Morgrem, Chansey, Galarian Zigzagoon, Mankey, Cloucher, Growlithe, Seaweddle, a jsem chtěl říct, co bude, je tam holenom, nevadí, no, aspoň, já nakonec to blejskalo, ale ono je jenom takhle uprostřed, nevadí, máme další peky, jo, Astral Radiance, kód kartu vám tam dám, Energy, Kvajlávu, Zisu, Goldaka, Petilil, Nikit, Hippopotas, Cyndaquil, Hishwarp, Owlfish a vzadu máme... Jo ne, to ještě jdeme. Reverse Kill, vzadu máme, ale taky nic. Super. Regieleki, non-holo, wow. To tyhle peky, že jo, jsem si teda schválně nechal posílat z Ameriky, že jo, aby měl tohleto. Jedeme Evolving. Zase Evolving kód, ale vycentrování relativně v pohodě. Tak pojď, mumbrečko. Máme tady Ergy, Crestle, Moon and Sun Badge, Toy Catcher, tak již zvláštní. Lotat, Sablé, Teddy Ursa,
Marie Zorua Hitmonchan Reverse a pojď nějaký dělo, pojď nějaký Regieleky Holo. Máme ho jako Holu i non-holo rare. Vyberte si. Jeden víc k prdu než druhý, tak se říká. Hele, nebudeme se tady zbytečně stresovat blbostma okolo, jo? Zlatý hřeb večera je tady. Zlatý hřeb večera je tady. Takže, podíváme se, co je v tom druhém. No tam asi musí být zelená. Když jsem měl minulý rok 2 a 2 zraný, tak já jsem fakt rád za tu červenou. Ale podíváme se, prosíme něco hezkýho. Takže pomalu, rychle, čekaj, se dáme. Co tam máme za barvu? Sí, brno, ne, večulo, který není vyndat, ono to nejde, ty vano. Já jsem si říkal, proč to je bolet. Ježiši, to by mělo být stejně barevný z dvou stran, to už jsem zapomněl asi, nebo si to nepamatuju teda, ale tyjo, já byl tak nadšenej, že máme stříbrnou. Jestli se vám dnešní video líbí, tak prosím dejte like, odběr, zvoneček, vám to nic neudělá a mně to moc pomůže. Jdeme dál. No je to Sword and Shield, kdyby to byl aspoň Brilliant Stars, který tady nebyl. Aby to bylo něco jako... Wow. No ne, tak Astrala. Ani jakože wow nedostaneš. Kód. 1, 2, 3, 4. Machamp, já bych to na něj viděl. Takže, Energy. Drifly. Ursaring, Sweet Honey, Growlite, Bergmite, Rufflet, Ponyta, Chatot, Sudowoodo, Reversko a zádu mám... Něco tam je! Roxanne, je tam Trainer Gallery, já mám ale radost, jako Roxanne dobrá. Astral Radiance, super, něco nám tam padlo, jako o ceně vůbec nevím, ale mám radost, jako třetí karta, z kolika, zatím 11 peků, dobrý, to není zase tak špatná bilance. A teď už jdeme na ten zlatý hřeb večera, jo, tady ten červený pek, jak už víme, nemůžeme si podívat, co to je. Já bych doufal, takhle teda, když už tam není ten stříbrný a tohle, doufal bych v, jak se to jmenuje, Evolution. Evolution s Charizardním artem a ať tam je Charizard. Tak, co tam bude, Pokémon nečekaně, zatím mi to nic neříká. Už jo, mě... Sun & Moon Cosmic Eclipse! OK, ale tenhle set mám taky rád. Mrkneme v rychlosti, co tam může být. Vůbec teďko to nevím, kolik Sun & Moon je... Katrik. Abych to... Jajajajajajaj, teď se mi to úplně roztrhlo v ruce. Tak teď nevím. Teď nevím, jako radši dáme 3 a ne 4, ale měl bych to mít dotočený z druhé strany. Jo, dobrý. Takže, no, to doufám, že jsem si to nevyspoileroval. Ale snad ne. 1, 2, 3 dáme. 3 zkusíme, nejsem si vůbec jistý. Možná jsou taky 4. Nebyla to nejlepší karta. Možná jo. No ale počkej, je tam ta. No, to nevím. Ne, to je zase trenér. Erika. 2 trenéři jako na startu. Jolteon. Spiel. Alolan Meow. Ralts. Passimian. Yangmo.
Karavanha. To je, jo, tak to je Reversko. A hlavní máme... Oh, ale je tam Jix! Mega Loupuny s Jigglypuffem! Wow! Vzadu to je asi nějaká energie nebo něco, jasně, jasně. Ale ty vado, krásný. Krásný, to jsem nečekal ani, že tam bude být nějakou jako Jigsko nebo něco velkýho. Očekával jsem typicky nějakou bídu, ale... Hele jo. Tak dneska jedno Jigsko ze starších setů. A potom tady máme tři jakože větší hity, že 4 hity z celkově 12 balíků, 1-3, OK, beru. Já jsem prostě nadšenej, já teda naslíbě, samozřejmě mohli, já, to stříbrná, ta stříbrná mě trošku dostala. Jo, ta stříbrná, jak jsem si myslel, tam trošku jsem byl naštván, potom, no, ale nedá se zjítit, že jo. Tady máme 4 nejlepší hity, co nám dneska padly. Wow, tady starožitnější, o trošku aspoň o level. Ale jo, jako za mě krásný. Máme jako hezký hity, já jsem rád.